Až 26. února jsme vstoupili do Českého poháru. Ten se konal o posledním únorovém víkendu v Liberci. My jsme se představili až v rámci posledního čtvrtfinále proti Příbrami. S tou jsme v letošním ročníku odehráli oba duely. V obou se radovala z vítězství Dukla, a to ve 4 setech. Ta také drží skvělou formu. V domácích soutěžích v tomto roce neprohrála a drží se jí také herní pohoda. Ta naopak opustila příbramské, mají sérii 4 proher v řadě. Naposledy vyhráli na konci ledna v Ústí nad Labem. Do utkání jsme vstoupili výborně. Kuba Janou si připsal ESO, což domácí nabudilo. Dukla tak na hřišti působila skvělým dojmem. Tlačili jsme na podání a navíc jsme Příbram dokázali ubránit. Hosté pak začali více chybovat a Dukla se začala dostávat do většího vedení. Za stavu 19:14 pak přišli na palubovku Fučík a Vencovský. To si již úřadující mistr extraligy kráčel pro první set. Ten nakonec získal a vyhrál jej poměrem 25-18. I druhé dějství začalo pro liberecké volejbalisty výborně. Do prvního technického tajmu si dokázali vypracovat 5bodový náskok. Ten postupně narůstal. Trenér Nikola tam opět provedl dvojí střídání, jako v prvním setu. Dukla hrála týmově, bez chyb a soupeř její hru nijak neznepříjemňoval a podával poměrně laxní výkon. Liberec si tak hladce došel i pro druhý set, a to poměrem 25-12. I třetí set začal pro Duklu skvěle. Vedení se ujala již od samého začátku. Středočeši pak dokázali Duklu potrápit servisem a set ještě malinko zdramatizovat. I v tomto setu přišlo obvyklé dvojstřídání. Tempo hry však malinko polevilo. Hosté však nedokázali snížit na méně než 4bodový rozdíl. Za stavu 20:15 se na hřiště podíval i Dominik Ducháč, který vystřídal Tomáše Kryška, a Dukla tak v obměněné sestavě dokázala vyhrát i třetí set, tentokrát poměrem 25-19. Čtvrtfinále Českého poháru proti nám Eurocitex Příbram. Trenére, jak hodnotíte utkání? Já jsem samozřejmě spokojený jak s výsledkem, tak hlavně s výkonem. Dneska kluci odvedli maximum, hráli koncentrovaně celý utkání a dostali příležitost prakticky všichni hráči a splnili to, co jsme si řekli, a myslím si, že zasloužená odměna a lehký vítězství pro nás. Tady na hale zůstali i trenéři ostatních týmů, i proto jste možná točil tou sestavu, abyste neodkryl karty na to vyvrcholení toho turnaje? Ne, to určitě nebylo tady kvůli tomu. Chtěli jsme to rozložit na víc lidí, už jsme to avizovali před tím turnajem a jsem rád, že se nám to povedlo. Znamená to, že i v průběhu toho zítřka, popřípadně neděle, budeme taky točit tou sestavou, nebo to ustálíme na ty další utkání? No, uvidíme zítra, jak se bude vyvíjet utkání, ale dneska, jak jsem říkal, jsem byl spokojený a zítra nastoupí 6 lidí, který si určíme nebo který si řekneme a uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Cíle samozřejmě nemůžou být jiné než nedělní finále. Jednoznačně, chceme postoupit do finále, říkali jsme to už před turnajem a věřím, že si zatím půjdeme. Trenére, děkujeme za rozhovor a ať se to podaří. Díky. Hodnotit čtvrtfinále bude Ondřej Fučík. Ondro, dneska po dlouhé době větší herní vytížení, můžeme to tak nazvat. Jak hodnotíš tohle utkání? No, pro mě hrozně pozitivně. Já jsem rád, že jsem si zase zahrál po čtvrtroce nebo po jaké době, ne, už je to dlouho, a jsem rád, že jsem si ve všech setech zahrál a dohrál si to vítězně, takže paráda. Za mě pozitivní a i výsledek byl dobrý, takže spokojenost maximální. Utkání jste začali velmi dobře, vstoupili jste do něj, potom Příbram malinko zabrala, no ale potom už to byla jízda. Koukáš na to podobně? No jasně, tak ono asi se zdálo, že úplně nechtěli tak vyhrát jako my. No. My možná máme asi větší ambici v tom poháru a zdá se, že se jim tolik nechtělo jako nám. No. Jsme doma, potřebovali jsme vyhrát, to bylo povinnost. Určitě už jsi tady byl i na předchozí utkání jako divák. Jak se díváš na rozhodčí? Byly tady nějaký sporný momenty během dneška? Jak by ses vyjádřil k tomuhle?
No, ten moment sporný, byl jsem tady na zápase Benátek s Budějcema a hodně to ovlivnilo jako to rozhodnutí, ale pak, co jsem slyšel, tak dokonce tam ten sporný balon, že vlastně, že ho jako rozsoudili správně, že to bylo, i když to nevypadalo, bylo tam spoustu emocí a ten set mohl dopadnout obráceně, Benátky mohly vést, ale jako je to nevděčná pozice být rozhodčí, no, takže hodnotím to se prostě stává, no, ve volejbale. Poslední otázka. A máte vypsanou nějakou speciální prémii na pohár v kabině? Šušká se něco, tak diváky by to určitě zajímalo. Speciální prémie, tak pro nás bude prémie, když ten pohár zvedneme nad hlavě, dostaneme medaile, jako, a pak je tam prémie od svazu nějaká finanční, ale my speciálně jsme zatím jsme po čtvrtfinále, čeká nás semifinále, takže ještě jako nejsme jako nějak, no prostě prémii jsme si neurčili žádnou extra. Dobře, díky za rozhovor, ať se daří a doufáme, že nastoupíš třeba i do jednoho z těch dalších utkání. Taky díky. Po hladké výhře 3-0 nad VK Eurocitex Příbramí jsme jednoznačně vyhráli páteční čtvrtfinále a postupujeme do zítřejšího semifinále, kde se od 18 hodin utkáme s VK ČEZ Karlovarskem. Děkujeme našim sponzorům za podporu libereckého volejbalu.